Tam máš, to berci cobblestone, tak je to tvoje. Já už mám platinum chestplate, paráda. Aha. Oh, aha. 17. What? Čus, já jsem Živinejka, dneska jsem Živinejko z Lucky Bloku a dneska tady máme jeden speciální race, počne se Zajbonem. Zdravím! OK, díky, to máš určitě tady z toho, že? Ty jsi to dal pryč všechno, ty hajzlat, co? Ne! To jsi neudělal, no to je jedno, tady lidi byly takový sušenky, který měli docela dost velký knockback. Aj to máš. A se... On to všechno vyžeral, to si děláš na legraci, ne ty kráso? No a lidi, dneska tady máme takový jedný speciální lucky bloky, protože tady máme v podstatě dvoje. Jo, vidíte to sami, že tady máme vlastně dvoubarevný lucky bloky, protože čuště to máme jedny modrý a jedny černý. O, počkat, vážně jsem řekl modrý? Vážně modrý? Je to všechno z jednoho modu, takže... Jsem na to celkem dost zvědavý, co s tou bude padat, ale i sami je o sobě, jak jsme stavili teďko se Simonem tu mapu, tak z těch lucky bloků padaly docela dost zajímavé věci, protože vždycky jsme to třeba nějak pokonili, tak jsme to museli zničit. A že jak utrácí ten... Myslím toho, aby mi to dal, tak to tady radši rozhazuje, to je hrozný. No nicméně, takže máte se rozhodně těšit, máme tady super věci, dokonce i nějaký auta jsme tam viděli, že to bude opravdu zupa. No a OK. Jo, jdeme se v tohle zvědnout. Jdeme se v tohle zvědnout, pokud se vám velmi líbí, nezapomenout, že tady ještě bude 800 lajků, bude to vážně paráda. Nicméně, vzal jsem ti jeden cobblestone, aby si neřekl. Ne, to já jsem ti jeden hodil, aby si nepovedal. Počkej, běž dozadu trošku. Jasné, ty si abys šel na rušovuči. Běž trošku dozadu. ČO TY BOL MĚ CHCEŠ?! No tak dobře, čau. Mně nedošlo, že on může furt projít. Pohodě, já jsem ti to zabránil už. Do hajzlu, OK, jdeme se to vrnout dole, šup, jdeme to, 3, 2, 1, OK, jdeme to. Získal jsem ten krafťák, jak jsi o něm mluvil. Mhm, já jsem dostal platina sword. To je ten krafťák, do kterého prostě nemůžete vlézt, to je fakt paráda. No, nic To volá Vendary normální krafťák, keď jsem mu to ukázal. Ano, 3 diamanty. Ale počkej, já jsem teda zůstal zmetěný, či nemám game od náhodou, lebo ono se to něčí nějak rýchlo. Ne, to jenom klikneš, to je zajímavý. Simone? Ano? Podívej se prosím tě, na tenhle ten blok. Tady to funguje. Dobře. Nebudeš tady mě flákat, prosím tě, nebudeš mě flákat. Pojď se ten blok a co tě napadne. Schválně. It's a coconut nut, it's a giant nut. Dá si, přesně tak. Okay. Tam máš, to ber si cobblestone, tak je to tvoje. Já už mám platinum chestplate, paráda. Aha. Aha. 17. What? Já jsem se strašně zalajkoval. Já pojď taky poříkám, co to sakra tam najednou bouchlo, ne? Ježiši Kristi. Ne, hodil jsem ti cobblestone. Máš nějaký cobblestone, že? Těby bylo auto. Co to je? To není auto. Super TNT. Tak si ho... Otestuj? Chceš, abych ho otestoval, tak jo. Počkej, já můžu házet TNTčka? Jej. Nie. Tak ahoj. Ahoj. Ne, počkej, tady furt děura. A proč mám pocit, že tento fight bude fakt zlý? No to bude hodně. Ne, proč boha? Já nechci, proč tak velký sword boha, to nechcem. Ale tak velkost neznamená vždycky úspěch. Ježišmarja, jo, dobrý. Mám nějaký bloky, jo? Já jsem si pánem nebyl jistý, jestli mám nějaký bloky. Počkej, ty už máš jeden chestplate, tak já urobím iba jednu věc. Já ti to zaměním, tu ještě nemáš toto. Jakže, co bych se jich zaměňovat tady? Veď ty už máš chestplate platinový, já toto si ještě nemá, tak. Počkej, ukaž co tam máš, co jsi mi to tam hodil. Jo, no, o! Oh. No, já jsem o tvojí gatě, ty máš. Platinum! Jak vyzeráš do Gabano, to čo si? Úplně stejně jak ty, ale nechci říkat, dávám ti super, tak myslím, to... super prečo... schopnosti. Co? Jisto vyzerám a jaj. Je, já mám dokonce i ty botičky, paráda. Toto. Simone? Připomíná ti něco tohle? Padlo, aha. Oh fuck. Jo? Ak bola vec, ktorú Vendary vie testovať, na začiatku videa, tak je to proste takáto vybuchujúca chujovina, chápeš? Ano. Fakt z toho padají docela dost zajímavý věci, ty kráso. A jen by the way, chci říct, že ty lucky bloky jsem našel úplně totální náhodou. Čo má byť toto? Nechci říkat stě... Ježiši Kriste, co to máš? Já mám efekty také, že to ani nevidím už. Je, aha. Je, počkej, mám i nohavice tady od toho Transcendent Leggings. No,
OK, tak Já mám full set a mám ještě jednu věc, co je z druhého setu a nevím, co je lepší. To jsou fakt dobrý věci, ty krása, abych se přiznal. Wow, OK, fire. Mám další luk, chceš ho? No já ti ho nedám, máte jedno. Aha, takže tak to, já jsem doufal, že si kému a chcel jsem povedať, nie, nemusíš, ale teraz jsem nasratý, chápeš? Ty parkour s těma schopnostmi, to je jako fakt super, no. Já už mám třetí hand ten match, nechceš taky? Jo. Probím si srandu, ne tam ti. Vážně mám super girly sword. Já mám jetpack charger. Já mám holčičí sword. Počkej. Kolko má damage mi povedz? Počkaj. Čo? Ono to má hrozný reach. Hrozný reach to má. Ale čo je to? Co máš? Já to má... Počkej, čo? Tak... Co? Jak to, že to má taky... To prečo? Počkej, víte, takhle můžu prostě jednoduše všet. Čau, samozřejmě. Zaujímá má druhá věc. Prečo nemám žádné věci na sebe? To vůbec nevím. Počkej, o tom, ten reach máš jenom s tím... tím kilatím? Počkej, ukáž. WTF, ten reach už nemám. Tak to je fakt divný. Aha, no počkaj, nie, já jsem mal tiež taký reach a mne sa to nezdialo. Vůbec sa mi to nezdalo, že prečo to je, ale mne zmizli všetky reči. Teď ho zase mám. Počkaj, tak ja... What? Čuvaj. Práve teraz, že si nepočkal, som prišiel o všetky veci, ktoré som mal. Just saying, díku. Just saying. Som rád. No, iba ti poviem takú jedno tajomstvo. Pokiaľ, že niekto z nás má hen ten celý chestplate, no, tak potom máme obaja hen taký reach. Jo, aha. Ne, nechci uhořet boha! A práve som kvôli tebe prišiel o dva kompletné sety toho. A počkaj, že ty když umřeš, tak to ztratíš, jo? Vynikajúco, pochopil si to. Aaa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 a
Tak, a teraz já si zoberem ten super glory. Ten mám taky právě, no. A počkej, ten... Ne, mě to vyhodilo nahoru! A já jsem v pohodě, To si děláš sranu, a já právě prostě říkám, tu webber, či jde spam point, prostě kliknu na to a... Ne, mě to vykopne nahoru. Ale já jsem věc, proč v pohodě? No. Já jsem v pohodě iba skrz to, že mi padla, že fall damage preventer. A já jsem to prostě použil. Tak vážně. No ano, to je taká věc, že padáš, ale vlastně v skutečnosti nepadáš. Okej, okay. Hele, dej si tady spam point u té brány, jo? Mám. Co nebo ne? To ano. Se ti líbit nebude. Ne, to nemyslím, co to máš jako pistolku, ale čuž na toto. Zachránil jsem. Plamenomet. A jak to dám preč? Já nevím, jak to mám dať preč. Takhle. Žádné také, můj preventer to zastaví. Preventer. Ale ona se to tak volá. Nějaký poťáky mám. Ale já tím pa... Simone, co ty tady děláš? No já jsem iba nechcel zemřít. Jo, tak počkej, tady máš super girly nějaký. Oj. Co? Čo? Počkej. Co jsi udělal? Vidíš ma vůbec? No nevidím. Já můžem letět, pozraj. Jak to? Co jsi udělal? Já nevím. Já nemám na sebe žádné věci, ale něco tu prostě funguje. To si fakt děláš legraci, to ne, nic takovýho. OK, o Extreme Emerald Explosive, tak to vypadá zajímavě a pak tady mám dokonce i pistolku. Jo. Jsem na sebe... Auta! Já mám blaster. Auta. To samý co ty. Supreme fast car. Počkej, mě nebereš. Jako vážně, že nic neubírám. No vážně, bez toho. Ale no tak, jdi do hajzlu. Hele, teď tě vidím. Tak čau. Okej, Počkej, koliko prasat. Já jsem zachránil Silvestra, jsem ho schodil dolů. To voláš záchrana, no? Ano. Nějaký další explozivy, říká. Hele, abych se přiznal, tak věci, to je hrozně moc, jo. To teda je, ale doufám, že mě nikdy nebudeš zachraňovat. Neboj. Možná jednou. Já spíš řeknu, že nechci zachraňovat, jo? Je, tak to je to. Nice. Hele, tady z těch věcí teda jako nic moc teďko novýho nedostávám. No tak to ne, tady si dám spawn point, aby se neřeklo, už to úplně vidím, že tam je co úplně jinýho. Botičky to beru. Šup. No, jak to povedať, až mám třetí set toho celého, jakože... Jako vážně celý? No ano, a ty si ještě ani raz nemal? Auto mám. ještě jako celý set nemám, no.
Ja, no ty si mi dva zničil už celé. A pozeraj, pozeraj, hej. Počkej. Vážne mám auto. Fake bo. Počkaj, prečo sa to volá, že... Tak ahoj. Maj sa. Co? Hej kámo, k čemu to auto je, boha, jenom som rýchlejší. No, aby si bol... No, aj s autom si rýchlejší. A? Boha. To je brain. Počkaj, čo? Water balloon? To môže po tebe hodiť, dúfam. Aha, no. To, nice. To je shuriken? Poison Ninja Star, schválne, jestli to funguje, jo? Aha, ja mám katanu. O, funguje. Tak, som rád, že si to užil. Som rád, že som si dal spawn point zrovna. OK, aj. Zajímavý sword, co dál? Oh, what, kámo, co za... Ford Nevím. Defender, nejaký cápci tady sú, ne? Ja ťa skúsim obrániť, len dočkaj, počkaj, počkaj. Ja zabiju všechny v pohode. Počkaj. Děkuju. Děkuju, no. Co ty za taká hoty boha? Shazam Legends. Čo? Ja mám Shazamovi ty. Nie. To určite mi sa tu aplikáciu mobilo. Ne. Mám kytaru. Samo ne? Zahraj niečo. Ja sa učím na ukulele, ale tomu to moc nerozumiem. Ale to nefunguje. Ta kytara nic nedělá, ale tohle je pre kytara. Tak nech jde, Dory. Ty jsi taky kokos. Ty jsi prasant tady, boha. Co to no. Jako je? Ne! Počkej, čo robí? Ježiši Maria, chtěl jsem na tebe něco vyzkoušet, ty padneš. Ne, nic si budeš na mě zkoušet. Známe to tvoje zkoušení tady. Skeleton school, to mi... Pak tady jsou všude prasata, tyjo. A to má být čo? Extreme Emerald Explosive. Môžem si to skúsiť, posím! Dolu to hoď! Ne, ja to potom skúsim, prifajte. Alebo, no dobre, dolu to hodím. Ona to zničí všetko. Už to hodil? Nie. Co? Počkaj. Už to hodil? Áno, ale ono to vybuchlo, ono sa to rozsedmilo. Čiže to bolo na celý kúsku, by si nechápal. Aha. Moje reči. Pohode, chápu. Rozsedmilo sa to proste. Ó, nejaké nové boty, toto som tu ešte nemal. Okej. Tak ja mám ďalšie dva sety, tohle, keby... Hej, nech toho jo, ako nevytahuj sa tady. Kokonat. Už zase kokonat. Ale ja mám normálny kokonat teraz. Sajmane? Padla ti ryba, vidím. No, ale videl som, že jaká. Proč mám slanou rybu? Ona je nejaká do gabana. O, fireboots, okej. Otoč sa, prosím ťa, otoč sa. Počkaj, iba shuriken, dobre. No, ja ti chtiel říct, aby ses otočil, no. Ale ja som to nevidel, tak ešte raz to použij. Dobře. Ne. Ne! No, jednoduše máš tam TNTčko, proste, no. No, dobre, pohode. Dobre, pohode. Boha môj, okej. A počkaj, a toto je čo zas? To je prosím TNTčko. Oh shit. A ty čo? Tak ty si ma chcel prizabiť. Hele, prečo mám čokoládu? Nie, ale počkaj, to čo som chcel skúsiť. Ta čokoláda nic nedelá. Dobre, počkaj. Aha, čiže aj kam namierim, pozeraj, hej, pozeraj na svoju cestu. To sa mi nelíbí. No, to sa ti nemôže ani páčiť, ale to čo ma zaujíma od začiatku už, a mám to tu tak väčšnosť, že jetpack charger a ja to môžem od teba si hodiť. Jetpack charger? Aha, nie, ja proste môžem vyskočiť. Toto? Toto je čo? Neuhyňaj sa! Ne. Ne! Sakra! Za ti do toho skočil boha. Ale už sme skoro u konca, čo som celkem rád, aby sa priznal. Ja musím byť prvý! Ne. Dobre, pohoda. Chceš? Doháje. Zrovna som to řekl, tyjo, vážne. Čokolád. Počkej, chlapci, prečo ide po mne, však hentam na ty kamor. To sa mi bude hodit. Nejaký blaster tady koukám. A ešte helmičku si vezmu, to si určite jaký vezmu, takže... Vendali. Ano. Čo ty a rajčata? Hele, nerad. Nerad? Tak tu máš. Ne. Počkej, ich môžem zjesť? A ja nerad akože, ale ukáž tu Minecrafte prečo. Hele, ja som se by portnul už, jo? No a toto nám má vystačiť na fight, hej, mi chceš povedať. Ja v to doufám, ja mám tady ten ultimátny armor, co to máš sakra na sobě, Simone? Proč seš neviditelný? Ja sa schovám.
OK. No a mám tady zajímavý věc, mám tady ten blaster. A nevím, co je sakra tohleto, hej, to by mě celkem zajímalo. Ona je to kopa zaujímavých věcí, co mě zaujímají. OK, třeba tohle? No počkej, ale to... Ono to ještě nezačalo. Proč nás to zabije hned oba dva? No, teraz jak mám přiznat konec, hej? Dobré, dáme si spí. Doběhnout prostě, no. Ale... Aha, pojď. Vendali? No. Chceš tam prostě doleť. Jo, aha, my můžeme létat, to je tak paráda. No aspoň máme větší zónu, kde můžeme fightit, jednoduše. No pojď ty Shazam. Shazam. OK, kde jsi sem, ne? Jo, počkej, ty lítáš, jo, tak pojď sem ty hajza, dobře, tak na to, 3, 2... Ale počkej, já jsem nešel po tebe ještě. 3, 2, 1, pojď, jo. Ale? Skapal jsi prvý. Ne. Ale víš, co je sranda? Ty no, jsi já nemám ten armor. Ani já. Ale ty jsi se zabil na to, že jsi ma zabil. No. A tak. Jo? Oh. Rychle. Co? Tak ahoj. Cože left the game? Moč to leftlo? A fatal error has occurred disconnection. Aha. Že terminated connection. A prežijem. Já jsem prežil, pohoda. Ne. What? OK. Mám rada. Mám takový divný pocit, že evidentně ta mapa nechce, aby Simon tady byl. Je to fakt divný, kráso. Počkej, můžu použít ještě flamethrower na tebe, protože to mě zajímá. A nebo počkej, kde jsi Simon, ne? Kde jsi tam? Nesam. Co to má být? Jo. Mm. Shutting down internal server a teď mi to tady crashlo! Ano! To jsme všichni chtěli! Jo! To je dobrý závěr videa, ne? Ano. No lidi, já doufám, že se vám tady líbilo, pokud hoďte like, pokud chcete další lucky bloky, tak když tak hoďte teda like a napište do komentářů, co byste třeba chtěli dalšího z lucky bloků nebo něco takového. Třeba i nějaký, který bychom točili, napište, který byste třeba chtěli. A jo, uvidíme se někdy příště zase tady třeba se zajímavé nebo nějakých jiných lucky bloků. Tak se mějte, čus! Čau, čau!